Proč se berete? Z lásky. V roce 1980 začala Helena Třeštíková natáčet osudy šesti novomanželských párů. Já nechovám žádný citový vztah k navrhovatelce, ani ona ke mně. Jak to nevyšlo. Příběh Marcely byl od samého počátku plný dramatických zvratů. Michale, Ivanka je mrtvá, jo? Já vůbec nevím, co se stalo. Říkala mi, teď se postarám o mámu, že se nikdy nevrátila, ať na ní vzpomínáme. Marcela. Dokumentární film Heleny Třeštíkové v kinech od 8. března 2007.